Zdar, Jovado, vítám vás u mého nového vlogu. Dneska tady máme teda další nějaký daily vlog, jo, protože to není daily vlog, ale to vůbec nevadí. Budu chvilku odepisovat aj trošičku, jako vám to nevadí, že jo, vám to nevadí, stejně se na to nikdo nebude dívat, takže vám to fakt nevadí. Takže, abych vám teda řekl, co se dneska stalo, ty vole, jo. Já jsem jel teď, mám tady trošku mozolek, mozolky všude, no. Tak jsem jel, nebo šel z fitka, jo, dneska. Ty vole, normálně mě se úplně, ale úplně promočil můj, ty vole, jak se tomu říká, kabát to není. Ty vole, maskáčové prostě blůza, jo, blůza. Ty vole, já jsem šel, zhruba, je to jenom nějak 300 metrů od toho, od nádraží autobusového, takže jako je, není to zase tak strašné. Ale ono pršelo jako kráva, ono pršelo úplně brutálně, takže ty vole, jsem zmokl jak slepice, ty vole. Já jsem fakt zmokl jak slepice. Nejde to na mě poznat, teď jsem došel před pár minutama domů, ale nejde to na mě poznat, protože já mám krátké vlasy, no vlastně, já nemám žádné tady vlasy, takže to na mě nejde poznat, ani tady toto moc nejde poznat, je to trošku mokré, jako jo, vy to nevidíte, ale fuj, je to mokré, ty vole. No, každopádně, prostě, fakt, ty vole, úplně promočená, vole, vesta, ne, hovno vesta, ty vole, blůza, maskáčová, ty vole, a kalhoty, ty vole, ty taky byly úplně promočené. Mobil, ty vole, jsem se divil, že nekrachnul, prostě, ty vole, on byl taky úplně mokrý, což jsem si neuvědomil, já jsem měl v kapse mobil, a neuvědomil jsem si, že ten kretén tam je, prostě, no. A sluchátka, málem mi přestalo hrát jedno sluchátko, ty vole, normálně já jsem to sluchátko dal do ucha, a najednou slyším, ty vole, ono hraje nějak málo, ne, ty vole, tak ho vytáhnu, podívám se na něho. Ty vole, tam je voda, ne? Tak jsem to začal vytahovat z toho sluchátka tu vodu, ne? Pak jsem to dal do ucha a pak to hrálo úplně v pohodě. Takže jsem byl šťastný jak hajzl, ty vole, protože se kupoval nové sluchátka, tak to bych se mohl vysrat, kámo. To opravdu mohlo. No, každopádně za chvilku půjdu jíst, teď jsem si dal trávící enzymy. Žádná reklama, že jo? No, ale já to udělám klidně reklamu, vole. Natural Nutrition si najdete na maximum.cz. Já tady mám jakýsi bordel. Už ne. Prostě najděte si na maximum Natural Nutrition, jo. Naostří se ty svině. Nezaostříš? Ono se tomu nechce. No prostě, vole, to je jedno. Tady mám Opti 7 Digest. Jo, s někým i Digest. Takže si to můžete najít. Je to Natural Nutrition. Je to na maximum.cz nebo SK, když jste SK. Takže pokud jste SK, tak SK, pokud CZ, tak CZ, jo? Aby se to pochopili. Tak, já dneska mluvím jaksi rychle. No, každopádně to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct, takže zdar. A já dělám si brdo. Dneska jsem jakýsi nahypovaný, protože víte, co jsem si dal před tréninkem. Já jsem si dal před tréninkem, já jsem viděl u jednoho negra, že si dal prostě Pepsi. A do toho, prostě Kenny Mac, do toho dal Pepsi. A do toho dá nějak 3 velké lžičky prostě kafe. Instantního kafe. Takže 3 velké lžičky kafe a do toho dal Pepsi. A potom to vypil a šel na trénink. Já jsem to dneska udělal, já jsem si dal sice jednu malou lžičku a potom Pepsi. Sice se potom byl úplně plynatý, ty vole, já jsem úplně nemohl. Takže lepší je to rozmixovat v sobě už, jakože, ono to potom úplně pění. Když si dáte rovnou kávu do huby, zapijete a potom si dáte až Pepsi. Ty vole, vám to normálně vypění, normálně úplně břicho. To nedělejte. To jsem udělal plnou sračku, jo. Jako ne, že bych sem udělal potom sračku, jakože doopravdy, jakože sračku na hajzlu, ale prostě, že jsem udělal kravinu, no. Já odepíšu. Takže, už jsem chtěl mluvit anglicky, už jsem chtěl říct jsou. No, nevadí. Takže to byl asi tak dnešek, co jsem tak dělal, ty vole, co jsem dneska dělal, no válil jsem si šunky, co bych jsem tak dělal. Jo, hrál jsem dneska Battlefield 1, ty vole, hraju furt hraju ty nové mapy, ty vole, no, to je strašné, furt hraju They Shall Not Pass, protože teď přidali nový mod, přidali Premium Trial, což znamená, že budete moct hrát Premium mapy, ale
že vám ty XPčka, ty zkušenosti vám prostě nedají. Nedají vám ty zkušenosti, takže i když bych mohl mít level 75, mám stále level 73. Ale mě to nevadí nějaké, vole, XPčka, na co mi to je jak hovnu. Sice jo, dostanu Warbon peníze, ale já už mám skoro všechno koupené, co jsem chtěl si koupit za zbraně, takže mi to trošku uzádele. No, každopádně vidíte tady můj stín, ty vole, já jsem úplně obr, ty vole, já si tady zapozuju trošku, ty vole, i v té mikině, úplně luxus, ty vole, úplně luxus. No, každopádně dneska jsem si ohlil hlavu, mám to vzadu toto, no a jsem dneska naspírovan jak hajza, potom Pepsi a potom Pepsi a kafe, tak jsem to chtěl říct, no. Nebudou tam žádné střihy, protože mluvím max rychle, takže to je jedno, že jo. No, každopádně za chvíli si půjdu dát tady, co tady máme. Máme tady rácia, mám tady ty červené, mám ale tady... Mám tady další, já jsem měl asi... Včera jsem koupil 6 balení rácí a už mám jenom 3. No, tady tento už mám dodělaný, rozdělaný. A nebyly tam zelené. Vykoupil jsem 2 obchody tady u nás a byly tam... Většinou jenom ty červené, protože ty červené nikdo nechce, tak jsem si je musel vzít já, ty vole. A víte, proč nikdo nechce? Protože jsou se sojou, rýžové se sojou, ty vole, a ty jsou úplně hnusné. Ale tak jako furt jsou to rýžové chlebíčky, takže si vezmu aj se sojou. I když je to humus, tak jako co už. Nejlepší jsou prostě tady rýžové, jo? Rýžové chlebičky, rýžové, jo? Chlebičky rýžové. Sice tady toto jsou taky chlebičky rýžové, ale se sojou a jsou hnusné. A tak, splním to, co mám sníst, jo, a je mi to uprdle. No, tak, já půjdu teda asi si zahrát za chvilku něco, najím se, mám tam nějaké, hele, GeForce Driver na moji novou grafickou kartu. No, každopádně za chvíli si půjdu najíst, za chvíli si dám maso, nějak 150 gramů masa a 150 gramů rýže možná. No, nějak 50 gramů rýže a nějak 90 gramů rýžových chlebičků. Jo, to je přesně tak. Takže 90 gramů rýžových chlebičků je tady toto zhruba, jo? Takže, já se s vámi teda loučím pro toto video, ty vole, to je toho jak čurák, ty vole. Nějakého negra čurák, no to jedno. Takže mějte se rád luxusně, super, úžasně, nejím, jak haj ze svině, nevím, co chcete. A mějte se skvěle, luxusně a úplně nejvíc úžasně. Takže, zdar jak konzolista z Moravy třeba. No, prostě zdar.